Takže, Modesto, budeš pracovat tak, jak jsi ti řek, jsme určený proto, abychom zabíjeli! Chtěl jsem říct, že doufám, že na mě nebudeš moc řvát, teda. Dneska si dámy a pánové zahrajeme jednu speciální hru v GTAčku. Jsme tady ve virtuálníku, máme tři týmy, proti nám jsou kluci a já jsem s Modestem. Vyskočíš dolů, vidíš na mapě určitý auta, polet za mnou. Já letím, vidíš normálně tlačítkem u myši, letíš jo. K autu, a tady auto pod náma, dáš tam sprint, auto jsou tady na zemi, musíš sebrat co nejrychleji z nějaký dobrý auto, to vzít a jet proti tvýmu nepříteli. Dobře. That's all. Já jsem u stejného auta, nevadí, že budeme mít dva auto? Asi se zabiju. Nezabij se hlavně při přistání, jo? Co mrtvej. Sorry, že jde to na tebe. Prosím, ať hůňáš taky, aspoň hůňáš. Jak je to možný? Kdo tam dal ty auta? Počkej, jsou čtyři a my jsme tři. Máme Diko. Ne, dva, a dva ostrostřelce. Pravda. Je přesně no. Jenom oni dva a my jsme tři, okej. Okay. Možná vyhráš po druhý, ty vole. No, doufám. Proto něco udělej, vole. Já nevím, ale jak to funguje vůbec, ale video dá. Normálně, přistaneš a dej bomby. Takže prostě vyskáku nebo co? Stane to samo, nebo moje pajdik? Skáčeš. Já vůbec nevím, jak se používá padá. Skáčeš. Stejně jak na autě. Dí, go. Hop. Padám blbě. Kecám. Kam máme letět? Ok. Na auta vidíš na mapě. Já letím na RPGčko, jo? Letím pro RPGčko. Jak to, že můžu odjít padák, jak se mi Levý. Dobrý, dík. Vy říkáte stejně jak na auto. Vem to auto, Huňo, co je napravo od tebe. Jo, vezmu. Já vezmu tady Ganu. Tady tank, nebo nějaký raketu. Kde jsi umřel? On spekí už. Kamo, já jsem tady za... Bre. Za potem. Čo jsem? To odjedeš. No ale já jsem vole za potem a nemůžu se dostat k tomu autu. Já to nějak mám. Nějak běžeš, ne? Dobrý. Ty jsi docela daleko od nás, ty vole. Já jsem šel ale pro RPGčko. Já vím. Sorry, že jsem takhle skáču. Ale v popisku. Máte když tak naše hackery. Má tam meruňku, malinu a citrus. Budu mít tady si jako píte. Na Levno Shopu, který je i sponzorem našeho house. Okay. No? Ty nevíš, kámo. Ty nevíš, jak já jsem špatný. Hele, já mám GTAčku, kámo, nahráno 12, nechci se chlubit, 12 hodin, kámo, rank 150, nebo kolik mám, já ani nevím. Jako, jsem docela ready, a nedal si ready. Jo. Tak ať to nevím. Nedal. Jo. Skáčeme? Jo, skáčeme. Okay, let's go. Mám otevřít parák. Uč mě, Ogi. Tak abys nechcípnul, hele. Toto jo, ale players. Tak jako zase abych hele, nelítal hodinu, vy. Jdem pro nějaký auto, ne? Jo, potřebujeme nějaký, co střílí nejlíp, hele. Hele, tak tady je jako jeden insurgent, otevři to fakt jako nad zemí, tak jak já to udělím. Jo, nevím, jestli jsi to okoukal, ale já jsem to otevřel úplně perfektně. Hele, už sedím v autě, kámo. Jako nesedíš ještě, jo, to nelží. No, jakoby kecal jsem, počkej. Už. Padl jsem na držku. Ale někdo tady letěl, přímo nad náma mi přišlo. Není to tady to auto, který se může řídit samo? Já ti budu dělat aspoň to, jo. Je to auto, jo, to je auto s kulometem, který můžeš řídit sám a střílet. To je jediná moje záchrana. Já ti budu hlídat mapu, kdyby někdo byl u tebe někde nebo tak. Hele, já bych udělal taktiku, jo. Já bych udělal taktiku, že prostě čekaj, jak se vyvraždí mezi sebou a pak jenom slízneš tak jo, smetánku. Tak jo. Já jsem ale pryč ze zóny. Jo. Bocha na benzínku, tak. Jo, dobrý, fajn, dobrý. Kamu, jsme jí fakt dobrý kamion, ty vole! Já jsem to dobrý. Ale kamu, to bylo nejlepší co jak jsem kdy viděl. Hlavně se nezabí. Nebo jsem drž hubu! Kamu, ty mě vůbec nemáš něco dělat! Já nic neřek! Pít! To přejedete na kům. Myslím, že je docela daleko, dobrý. Co? Dobrý, sedím. Pojď, jeď. Jak se střílí? A co je to nahoře, jak to svítí červeně? Nevím. Myslím si, že do auta možná? Ne, furt to svítí, když jsem v autě. Já taky, právě no. Oranžový je náš, jo? Jo, pojď mě vyzvenu. Ty svíš nějakým autu, nebo co? Ne. V klidu, ne? Bez divu. To si odhalil, nebo já nevím, já jsem je viděl předtím. No jeden, pojď. Hlavně taky nesmíme zapomenout na merch, který máte taky v popisku. Takže když tak, nakupujte. A k tomu jsem si ještě pro vás připravil nový merch. Mojí novou kolekci Golden Edition. Je ze zlaté nitě, jakože fakt zlatý. Jsou tam penály, flašky, baťohy a nová mikina. Takže určitě běžte a kupujte. Máte dokonce označení, že je to Golden Edice. Takže budete speciální. Jmenuji, chceš odvíct nějakou autu? Vem nějakou autu doleva. Doleva, ok.
Kámo, tohle to beru, jenom pojď. Kde jsou ty špíny? Ale to jako jsme mohli střílet. A tak nevadí, no. Kde jsou? Nevím, někde jezděj. Mám pistoli, to má neskonečná. A jako já mám, co ty dotačáky, jak to, že se nemůžu střílet, nebo jak můžu prohodit ganu? Jo, takhle. Jo, píčo, tady to si beru. Už jakoby budeš mít kontakt za chvíli. Já tady mám kontakt. Jo? Tak já jedu za tebou. Co má ten Magor? To má. Nevím, bouchalo to tady. Jedu ti pomoct, jo? Teda přesto, ty píčo, jak jsi tu tam jumpoval, ty Magure. Píčo, jsem měl špatně. Už. Pojď, hele, jdem. A hned se střelíme. Ne, na ganu? No, chtěl bych, ale. No tak pojď. Musíš zadníma dveřma. Jo, dobře. Yes. No a jdem, vole. Pecka. Jde mě se střelit, hovada jedny. Ty dostanou strašně, hele, ale jdem pro nějakou ganu, tamhle vidím nějaký gany. Zbíráme to. Já třeba líp řídím než střílem, takže jsme si ty dva. Jo, tak to je dobře. Hele, tady nějaká gana. Dobře, jdu. Kamo, co to je za ganu? Ne, je to minigun nebo railgun, co to je? Ty krávo, to je railgun, kámo. No tak ty jsou úplně v hajzlu. To je dobrý. Jako máme auto i zbraň, no. Jako vypadá to dobře. Prostě v nejhorším mám vystoupit a sundat je, jo? Já, oni mají dvě auta, ale bacha. Jo, koukám. Jenom ta mapa, ona se bude nějak zmenšovat, podle mě ta mapa, že jo? Tak už tam pojď, já bych je nenechal moc dlouho lootit, já bych je prostě vypnul hned. Hele, že jo, já jako přemýšlím, ještě bych vzal jako nějaký ARko, ať máme jako na blízko něco, nebo jakoby na nějaký jako normální. To je tady, že jo, to je tady vlevo. Jo, vypadá to, že je přímo tady. To si vezmeš ty asi. To jsem jo, jo, to si vem ty. Tak Gčko, G36. Let's go. Hele, bacha, nás proti tobě. A jo? Ty vole, já jsem to vůbec neviděl. Viděl jsi jméno u toho? Ne. Brhuňáč bez tak. Botman. Hele, letí dolů. Mrtvej. Ne. Pěkně. Hele, oni, lipo mrtvej. Huňáč. Jsme to posrali. Tyva, škoda. Nice! Pěkně. Oh. Super. Poslední zbývá, je to Ogi. Mám v zádech. Mám kontakt. Dostáváme kokot, jsem dead. Jeden fialový mrtvej. Co? Jo, vy máte takovouhle mrdu. Zabil mě. Jaký, vole, mory. Jednoho jsem sejmul. A co mají za auta, ty píču? My musíme nasednout s kulometem do jednoho auta, to takhle nejde. A oni mají OP auta nějaký, ty. Já jsem měl taky docela dobrý auto, ale to prostě šlo jenom o to, že jsme měli jít spolu. Já jsem měl buginku. No. Pojď, hele, jdem. A hned si se střelíme. Jdeš na ganu? No, chtěl bych, ale. No tak pojď. Musíš zadníma dveřma. Jo, dobře. Yes. No a jdem, vole. Pecka. Jde mě se střelit, hovada jedny. Ty dostanou strašně, hele, ale jdem pro nějakou ganu, tamhle vidím nějaký gany. Zbíráme to. Já třeba líp řídím než střílem, takže jsme si ty dva. Jo, tak to je dobře. Hele, tady nějaká gana. Dobře, jdu. Kamo, co to je za ganu? Ne, je to minigun nebo railgun, co to je? Ty krávo, to je railgun, kámo. No tak ty jsou úplně v hajzlu. To je dobrý. Jako máme auto i zbraň, no. Jako vypadá to dobře. Prostě v nejhorším mám vystoupit a sundat je, jo? Jo, oni mají dvě auta, ale bacha. Jo, koukám. Jenom ta mapa, ona se bude nějak zmenšovat, podle mě ta mapa, že jo? Už tam pojď, já bych je nenechal moc dlouho lootit, já bych je prostě vypnul hned. Hele, že jo, já jako přemýšlím, ještě bych vzal jako nějaký ARko, ať máme jako na blízko něco, nebo jakoby na nějaký jako normální. To je tady, že jo, to je tady vlevo. Jo, vypadá to, že je přímo tady. To si vezmeš ty asi. To si vem ty. Tak Gčko, G36. Let's go. To oranžový auto, už je blízko. Jak to, že oranžovej tým má, kámo, tři auta? Kámo... Jak můžou mít tři auta? No ale podle mě všechny... Jo, protože oni jsou tři v tom týmu, kámo. Jak to, že jsou tři v týmu? Huňáč, Botman a ten Fasterno, z toho asi jsem ani neměl šanci poznat. Fastia, no. Fastia je docela nasklinej, takže bacha, ty vole. Let's go. Kudy to vezmu? Jo, jeden. Oni jsou dole. Let's go. Huňáče můžeme vypnout. To je debilní, ne? Že jo, protože my můžeme střílet. Ok, proti nám je. To je Faster. Pojď. Střílím do něj. Pojď, už. Kámo, jsem mrtvej. Ale kámo, já jsem už šel přímo do něj, vole. Jo, teď jsi mu ubral půlku hápek, no. To je extrém. Jo, mám ho. Dobře to zabil. Ale já teďkon... Respawn? Já asi se nemůžu respawnout. Asi ne? Jsi prostě mrtvej a spectate. Jo, to jsou jenom spectate, aha. Kámo, víš, co bych mohl udělat? No. Možná si to nebude líbit. Teď je asi jediná možnost, jak vyhrát. Mám tu laserovou zbraňka. Už jede pomalinku, střílí. Jede.
sedej, sedej. Jede tady mory. Přímo vedle mě teď. Já jsem měl tu dobrou ganu, to je škoda, jsem si vzal já. Ty bys ho vypnul, toho lepší. To je možný, počkej. Ale a to už je jenom jedna V1. Cože? No, kamo, a jo. Už si jenom ty a mory. Bacha, on tam mění auto, bacha, bacha, něco na tebe připravuje. To je v pohodě asi. 300 IQ musíš. Počkej, on je bez auta teďka, mi to ukazuje. Jo, on je teď bez auta. Ale má, ale bacha, má. On má tu railgunu tvojí, kámo! Tu nemá mojí, on ji našel jenom. Sedá do auta, sedá do rychlého auta. A jede za tebou. Ale já musím sebrat taky, já musím sebrat jako nejlíp railgunu, ale... Jede za mnou, no. Jede za mnou. A výhoda je, že on má fakt jakože... jako obyčejný auto. Nebo ne obyčejný, on má taky nějaký samopál tady, a tak. Tady ale... jsou jenom special karbiny, ty vole, ty já už mám. Kamu, on je fakt sám? No asi jo, no, on je jenom sám, Ogi. Poslední už. Naproti vpravo tady. Už má půlku AP skoro. Jo? Jo, jo. Vystupuje? Yes! Pěkně! Ty jsme se fakt vyhráli! Co? Ty vole, pěkně! Stolo tady po týmu! Pěkně, Jundo! Ty píčo, let's go! Já do něj prostě budu pálit tak... Okej, okay, on teď nemůže udělat nic. Jo, trefil jsem dobře ho jednou. Jo, aha, ale... on tím autem může střílet takhle, jo. On střílí autem? Jo, on střílí autem, on má na střeše samopal. A ten ovládá. Co to je? Je to railguna? No asi, nevím. Jsi mrtvej, ne, jsi mrtvej. Debil, to bylo debilní, kámo, zpátky! Kurva! Kde jsi mě? To bylo dobrý, kámo, to mě bavilo. Mody tři kily, vole, dobrý, pěkný. Dobrý. Hujáš, jo, oni jsou tady ve třech a oni se to posrali. Co se stalo s Lipem, kámo, co se stalo s Lipem? Lipa sundal Fastia, jsem myslel. Aha, jo, takhle, jo a jo, Fastia, jo, chápu, chápu. No, dobrý, dobrý. Ty vole, Mody z toho dobrý jsme. Přísám, že teď se fakt budu snažit, jo, aspoň dopadnou. Kámo, kdyby jsme měli takovýhle dvě auta, kdyby jsme měli tady ty dvě auta, tak jsme vyhráli, ty jsou top jak kokot. Ale stačí mi jedna rána z rakety, takže ty vole, když se dobře trefí nebo najdou tu railgunu, co jsem měl já, tady tu laserovou, tak jsme v píči. Skákej, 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 pojď, do píči nemáme ani jedno dobré auto, pojď za mnou, tady, tady tomu autu hned napravo. Nemůže být daleko to auto, tady vidím ho. O, rotuje si to. Jsem ve vodě? Jo, radši, ale jo, v pohodě, why not. Já jsem zmačkal v opačnej ten, ty vole. Ne, nezabij se. No, snažím se nezabít. Dobrý. Dobrý, píček, jsem si dal. Dobrý, tak pojď. Řídíš. Jo, okej. Ty tady to? Ne, co ti, ne, co? Dej mě pryč! Ne, já tak tě vypadni, ne! Dobrý, sedej. No, dělej! Co mám dělat? Ne, můj panáček a dělá. Jeď. Tak já si čo, ale já jsem se strašil jako ty, jak se odjívej ten uvod. My tady máme jinou Lukaču, ty jo. Dobrý. Jo, najte, je to auto, kámo. Motor Wars. A nebo to, auto? Nebo tohle anti-air, to anti-air, kámo, kdyby jsme měli. No, tak bude jo, mrdá kokot, tak musíme najít anti-air, chlapi. To jak funguje anti-air. No to je mrdá jak píča. Půjdeme do doku, pojďte do doku. Já jdu do doku doleva, no. A doufáme, že tam, je do, že tam bude auta, to no, tři. Můžu to katnout a zase si hodit ten padák? Ne. Je jednorázový, nevíš jak fungují padáky? Tohle není anti-air? Je to anti-air, to on se anti-air rovnou u mě. Okej. Okay. Jestli to jsem měl předtím, no, ale nikdo ke mně nesednul. Já si zkusím sehnat ještě ganu. Tak mám za tebou, Modesto, nebo co? Modesto, no. Modesto, no. Pojď za mnou. Tam, Modesto, boutý. Pojďte za mnou někdo. Jdu tam, jo. Ne, počkej, to není anti-air, a to je jedno, to bude mrdá kokot. To bude dávat bomby, no. Jeď dál. Sedni si tam, běž. Okay. Já si jdu pro ganu a vy zatím můžete jet. Tamhle parašuty stanáky. Já, vole. Jsi říkal, jeď. Tak čekáme na ně nebo ne? Jeď. Ne, na mě ne. Zkus si fascinovat, najít to solo auto. Tam běží k němu, už tam běží. To je solo auto u tebe? Nevím, ne, insurgent. Tak si dojeď k tomu dalšímu. Tady jo, čeká to nějak po tejku, pojď. Čo, to budeš udávat starší rakety, ale víš, že když teď má, jak je to problém, ty vole. Jeb na to. Hele, tak jdem zase pro railgunu a zase na stejný spot. Okej, jdeme na stejný spot. To by mohlo docela fungovat, teďka už jsme chytřejší. Ne, mi přijde, že skáčem vodinu, viď? Jo, skáčem vodinu. Hele, tak jdem rovnou pro railgunu, vidíš jí? Poznáš jí? No jakože, vím, co jsem předtím vzal, viď, ale. Já vidíme, jestli to jako poznám. Přímo... Tohle auto mi přišlo strašně OP. Počkej. Jako auto na začátek mít je určitě skvělý, ale já jsem se jednul. Já jdu rovnou pro railgunu, já jsem to fakt jako rašnul jak svině. Ale nevím, jestli u ní budu první, kam. Já chci takový to auto, co měl Honza, že prostě...
Jo, to jako pro, jako solový, jo? Že to vzali dvě solový, jo, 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 že ono to střílí. To je dobrý nápad. Ale já mám to, hele, já mám granátomet. Hele, to by taky mohlo být OP. Mám railgunu, kámo. Máš jí? Yes. Ale tam mám jenom dvě náboje, aha. Ok, já jdu pro nějaký auto, který vůbec nevím, co dělá a ani nepoznávám, jak vypadá jako tady z obrázku. Musíme jít po těch autech. Mám pistol, tamhle jeď za tu laserovou zbraní, vidíš jí? Nalevo od nás, nalevo od nás. Tam jeď, tam jeď, tam jeď. Projedu do tady, tunelem, tady, tunel. Jo, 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 projedeš, projedeš, jeď, jeď, jeď. Počkej, kouň, co tady je za auto nahoře? Nahoru jeď, ještě nahoru, ještě nahoru, ještě nahoru, ještě nahoru, tady. To je špatný, jeď do piči. To je samý. Jeď do piči. Chceš tu zbraň? Jo, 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 musíme tu zbraň mít. Musíme jít, musíme jít mít. Zastavuju. Ne, tuhle ne, tamhle tu laserovou. Ta je tamhle až. Tam jedeš. Tady ne. Aha. Borec tamhle je někde. Kouká na nás. Jo, už vidím ho na mapě. Mám tam jet k němu? Jo, je! No? Ne, takhle ne! Kam jedeš po tom mostě? Do prdele už! Já myslím, že napřímo. Jeď! Máme 30 sekund, aby se tam dostali, on jo? On nic nemá, on nic nemá, on nic nemá. Jeď, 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 jeď! Jeď tady, tady jeď, tady jeď! Má tu railgunu. Kamo, no to z toho mám nervy na tebe. Ale já mám krytí, kámo, to přijdu jak svině. To si Borec z Insurgentu myslel taky, a ustřelil tomu pistolku. No ale já mám jako za tou věží, víš, já mám 360 tower. Kamo, ale kde jsou třeba, kde myslíš, že budou? No na mapě vidíš. Jo, jinak to kolečko je zmenšování zóny. Okej, okej, okej. Tamhle už vidíš oranžový auto. Kamo, mě vyskočilo auto ze zóny do píči. Oranžový naše. Teda, růžový jsem myslel. Kde to je? Doleva, jo, tamhle. Jo, jo, jo. Že vidíš, pojď. Otoč to, otoč to, otoč to. Zpátky, otoč to zpátky. Tam kam koukám, okay. Tam kam střílím, tam jeď. Dobře, dobře. Tam jeď, tam vidím, kámo, na nějakou mrdu jak svině, jeď. Jedu, jedu, jedu. Tak první jo? Doleva, jo, první doleva. Ještě ne, okay. Ještě ne, ještě ne. Tak tady jsem, tady ne. Tady to on s tom ještě ne, jeď. Po tu to se jerte, proto musím se jít na dešit. Jeď, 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 dál. Tady doleva, tady doleva. Okej, okej. Tady je vole tohle. Učo, to co tam je? No právě. Okej, pojďme, pojďme. Ty je tam ten antiér nebo ne? No nevím, tohle jsem asi jo. Možná bude ten 4-kilometrovej. Jako můžu vám poskytnout jako nějaký krytí s Insurgentem ještě. Ty si mrde, půjdeš do toho prvního. Jo, jdeš řídit. A počkej, to uvidíš, to je kámo, mrde jak pes. Ty magore. To je Dual Wind Diesel 4. Pojď. Jedem. A čum. A jej, hul to. Co to je ten čas nahoře? To je to, že se bude zmenšovat takový ta zóna, je to víceméně jako trochu jo. Battle Royale mi to připomíná. Víceméně to je úplný Battle Royale. To je Battle Royale prostě no, to je fakt Battle Royale. Úplně všechno. Hele, sebral jsem nějakou káru. A je, ale... jo tak to je brutální kára, ale ta je pro jako, ta je podle mě pro dva lidi. No, tak jo, pojď, se, tak pojď ke mně, pojď ke mně, pojď ke mně. Jako, já se musím schovat, já se musím schovat. Schovej se, schovej se, kámo. Já mám auto pro dva, musíš přežít teďka. Tě vidím, pojď, počkej, přeskakuju. Přeskakuju. Jo, pojď. Kámo, to co jsi vzal? To co jsi vzal? Váš kufr je tady, jedem, pojď. Počkej, máme je na pravý straně. Vidím, ale oni mají teďka jakoby high ground. Jo, počkej, aha. Jsme mimo zónu. Ono se to šrinklo. Ale oni pojedou za náma, střílej, pojď. Okej, ale vidím tady RPG. Bacha, bacha. Kde tebys neměl moc stát, já bych tě tady neměl to zastavovat s tebou, počkej. Tady brokovnice zmizla. A to si dáš prd, no to má ta railgana, tak jeď tady, tady, kam zase jedeš? No tak já to oběť měl... už, když tam jedeš! Kámo, do prdele, bude sto! Tady za náma, je za náma, je za náma, jde za náma! Tak já tam jedu teda, no. Jeď, rychlej celé. Ale také jede tam auto nějaký. Jeď, jde dole. Tady za ní. Do piči. No tady asi to neprojedeš, ne? Kámo, ty se... Tak a teď tady jeď doleva, tak a doprava, výborně, tak musím na tebe v klidu točit, do píči kámo, před náma je hrozná, jeba jeď doprava, odjeď, ty pičo a ty jdou po nás, ale tady ty dva, doleva, vidím to, vidím vás ty vole, oni to mají taky, jeď, poskytnu vám krytí, když tak. A doleva na mostě, jo, okej? Okay? Jo, tady doleva, že jo? Jo, dělej. To je i rychlejší, to je mrdá pes. Jelej, jedem. To je dobrá píčovina, no. Tam se nenech vystřelit, okej? Okay? Ten toho růžovýho? A před sebe nemůžu střílet, jo, úplně rovně. Okej, okay, takže ještě hodíš drift a já bum. Yes, dobře, hodím. Jdem third party. Počkej, když počkejte. Okay. Počkejte na mě. Oni už tam fajtí dva, jeden third party. Já vím, ale tak taky to auto, co máme. Se fajtí tři, se směje, jo? No právě. A pojď teď. A drift. On neví, kámo, co máme za ligu. Nemůžu střílet rovně, huňáči. To nemůžeš takhle sledovat. Za nám, jo, to je náš, vole. Dobrý, díky. Sedu na to. Jdeme na to? Zpátky!
Jo, já vím, no. Přeskupit, přeskupit, přeskupit. Chill. Jeď doprava, doprava to hul, doprava. Doprava? Jo, okay. Na, ty si řídíš, možná se vyměňte, já nevím. Chci si vyměnit? Jo, pojď. Jo, tak rychle, pojď honem. Ale ty nemáš to, tam to nemůžeš řídit solo, ne? Nemůžeš fightit. Tady nemůžeš, ale děláš jakoby taktickou obranu, chápeš? Já ne, ne? Pojď na tu silnici fast, je blokovat fialový, pojď. Odřízneme je. Řidiče hlavně, jo? Ne, zbraně nejdřív. Jdeš se auto fará, ty vole. Vím, v pohodě. Brně, co tady za auto, To je to, ne? No jeď! Jo, to je to zase samý, tady to samý, vole. Tak pro zbraň, tamhle před náma asi. Pojď. Oni jdou po sobě, jedem tam taky, ne? Nebo ne? Já nevím, já bych je možná. Dobře, tak necháme si to. Kamo, ta zbraň je úplně k hovnu. Jo, máš do zuba, tady je u sebe těžký kulomet. Dobře, tak tam jedem. Ale oni jsou tam ve dvou. Dostal jsem, co? Jak nás zabil? Jsme prostě bouchli. Jak nás zabil? Nevydalil jsi na minu žené, ty debile. Modesto! Nevěl. Já bych si pro nějakou vole, pro nějaký jiný auto. Ještě machine. To jako, pojde. Nalevo vyjede. Okej, pojď. Nemůžu. Dobrý, nice, let's go. Já zkusím, jestli tady není neuvidíme. Zkus tam si jet, no. Jo. Opatrně. Tak se nejradši jiný auto, ty vahoši, ale tak nevím. Tak si vem klidně, Nevím vůbec. Kamo, ono to tvoje auto jako vydrží dost, tam jde o to jenom, aby vydrželo. Ale tam jde o to, že nemůžu střílet, jo? Já vím, ale vydrží. Jeď pro ně, kámo, Vin Diesel, ty pičo, čtyřka turbičko. Já tam ho skočím, bro. Pozor, pojď, mají to taky. Stůj, jeď úplně ke kraji. Kurva. Pozdě. Je tady vidím jedno auto, to bych mohl vidět. Spíš za nima, pojď za nima, no men, serem na to, já ani nebudu vystupovat stejně. Hele, všichni ještě žijou, ale. Jo, neboj se, to dáme. Okay, let's go. Kámo, máme strašně úplně zbraň podle mě. Já ten mám taky. No, tak vidíš, no, se pojedem. Ale fakt je ti jako by to, fakt je ti jako, bacha ty vole, zóna. Rychle. Kámo, tak my jsme v prdeli. Uf, jo, potřebujeme přejet tu vodu možná. Bacha, jde sem. Okej, okay, tak ho zničíme. On se zasekne tady oplot, víš? Okej, okay, nebo jedem za ním přímo. Počkej, on je mimo zónu, on se musí vrátit. Co vrací už? Jo, musíme nahoru, kam? Musíš úplně mě k tomu poslat ke kraji. Ke kraji mě poslat. To je ta raketa, ty vole. Počkej. Tak to? Ne. Oni nemají jak vyjet, jakoby, ale. Ty bičo, to co je? Ale mají výhodu. Tady doprava. Mají Vegenot. Musí pokoj. Jo, počkej, vem to pokoj. Jde. A budu mít angle. Pojď. Schovávaj. Stůj. Oni kam mířím, ty kokot. Tady nemůžu střílet asi. Můžu. Oni vystupují. Vystoupili. Já vydám kropec. Někde tam musí být. Oni jsou pod tím. Jeden vyskočil ven. Já tam pro ně jedu, jo? Jedu tam za nima. Nejezdí. Kde tady nemůžu už tam. Ono to nelítá rovně. Bacha, jede sem někdo. Jede sem někdo, OP. Jo, koukám, počkej. A jsou dva, hele. Já už vím, jak se odsaď dostat, tyhle, konečně. Už jsem na to přišel. Je to trošku risky. Ne, my jsme zase tady, kámo! My jsme tady úplně... Mimo zónu. Všichni jsou taky mimo zónu. Hej, počkej, kámo, co máme dělat? My jsme v prdeli. My se s tím autem už nedostanem. My musíme přeplavat nebo něco, vystupuju. Kámo, já jsem ho zničil. Tyhle, my jsme se zrakvili, tak počkej. Tak jdem pěšo. Ale to by to chtělo teďka fakt dobrý, já mám tu railgunu, já můžu zkusit hňáče sundat tu railgunu. On po střílej nás. Střílej, preferujou. Ale preferujou. No koukej na mapu, ne, asi kde jsme. Už vidím. Pojebem ho, pojď. Nice. Let's go. Hňáči, běhni nám na ně, já už jede, přejď ho. Dej mu. Pičo, ty mi poslal. Dobrý. Není to dobrý, on říká, jo. Úplně k zábradlí mě musíš poslat. Já vím, ale on nemá kokot. Nemá se jak tam to dostat. Teď a úplně abych byl nalepený u toho, ať nestřím do zábradlí. Já to chápu. Ne, já mám strašně málo HP. To je vajzí. Okay. Nemůžu nic, kámo, on mě tady solí prostě. Kurva. Já jsem nestihl vystřelit z té railguny, tak to mě sere. Bacha, jede sem. Okej, okay, budem přemýšlet. Mám ho. Máš ho, botmana? Zabil jsem, ne, hňáče. Okej. Okay. Oni byli, jo, hňáč byl s nima vlastně, yes, to jsou ty tři, no. Já jsem mimo zónu zase. Je to dva proti jednomu. Okej, já si tady dojdu pro toho. Uá! Dobrý skoky. Bylo jako docela zachránění situace. No škoda, že nemůžeš jako reekvipnout někde body armor, že tady nejsou jako healy, víš, po cestě. Ty prase! Tak se ale. A ono to nelítá rovně. A střílí do zábradlí, že jo?
On je ve vodě ten Magor, ne? Aho, nevidím Magora vůbec. Taky ne. Taky ne, ale tu se zmenšuje zóna už. Vidím. Pojď. Kraba. Nepustíme ho. To jsou zmrdí, oni mi nedají ani šanci. No, oni mají jakoby infinite náboje, no. Takže oni prostě budou střílet. Tohle jim fakt nikdy nedojde, no. To je hodně hard, kámo. Kámo, co mám dělat? Bez auta proti dvěma lidem, to nevím, co tady můžeš vymyslet. To nevymyslím vůbec nic. Oni mají zase zónu. Kámo, dobře, úplně nová strategie, je to Battle Royale, takže půjdeme víc do prostředka. A jeden půjde pro auto a druhý pro auto. A pak si ty zbraně můžeme dropnout, musíme se fakt jako rozdělit. Kokot, on je křivej úplně, koukej na něj. Já nechápu, že ještě žiješ teď. Teď si nedává bradlí úplně. Má deset. Vystupuju. Má deset, jo, fakt je na hit, je na hit. On plave? Jo, už je u vás, na blízko. Bacha, má granátomet, jo, pozor. Nevadí, tak je vyvoděné snad. Jo, teďka pod boutím. Už je pod ním, přímo. Pod náma? Klidu. Jdu tam, chlapi. Neskákej fast, jo. Dobrý, neskačím, já půjdu do auta. A běž už nakonec toho mostu, ať ho chytneš tam. Ten bouty ho zvládne. Pojď. Kam látím? Má málo, ve vodě. Jsem kde? Ty pičo, on mu dal. On má nůž. Do piči. To není možný. To není možný. Ale už vystupujem, už tě jdou zkosit. Normálně, jako osobně. Takzvaně face to face. Koukej, já to doplavu, já se věřím. Já jdu pod most, čemu mám doplavat? Zase kdyby chcípli na zónu třeba. To by bylo nejlepší. Ale máš ho za sebou, je za sebou ve vodě, kámo. Ale co mám dělat? Máš v ruce nůž, ubodej ho. Drž pravý tlačítko a ubodej ho, přísám. Drž to pravý tlačítko na něm, to ti pomůže. To neví, Botman neví, že máš držet pravý, kámo. Pojď ještě! Je! Yeah! Ono! Drž to pravý tlačítko! Ve vodě, kámo! Yeah! Kámo, tak to je nejvíc OP! To zvládneš. Vystřílej ho z té vody. Teď, máš ho. Ponorník, je to ponorník. Pičo! Let's go! To jsme se ještě zapotili, ty vole. Kámo, ale já jsem nám najel a já jsem chtěl střílet zase levým tlačítkem. Ten aircraft je do popiče kokot. Proto jdeme znova, chlapi. A problém je, že já tam nedoplavu do té zóny. Já tam nedoplavu. Kuky, on mě tady má. A jo, schovej se na tom žebříku. Kurva, kámo, on tě odpálí. Railgunou. Ale dobrý, to bylo dobrá jako, reakce. Bojoval jsem. Hezky jsi to táhl. Jak jsem ho tam pobodal. To byl pěkný fight, držel se tam dlouho. To bylo hodně dobrý, ty vole, jako Lipovi. Tohle za Lipa, prosím, like na tadyto videjko a napsat do komentářů, Lipo je frajer. Tohle to si nic jiného nezaslouží, to je jako fakt frajerský tady to bylo. Tak jo, víme, co hledáme, kolo, víme, třetí kolo. Ty první kolo si chcípnu hned. Ale vyhráli jsme. Ale vyhráli jsme, ano. Víme, jaký auto hledáme. Vidím ho, ne tady. Jo, je tady. Ne, já jsem otevřel parák hrozně brzo. Já mám nějakou buginu. Jsem tu. Jestli to je ono, tak já jedu za tebou. Mám správný. A já mám taky docela dobrý, ale nějaký. Ty nemáš dobrý. Ale pojď za mnou, K tobě? Ne, pojď, já tě budu když tak rej. Musíme najít něco takového stejného, co mám já. To by bylo po piči jako kot. Doleva určitě? Ty vole, bacha, oni už jsou vlevo tady. Já vidím. Musíme tady to vzít. Už nás kropí. Jo, tam za náma, aha. Počkej, tak já jdu dojebat. Tak já tě budu zkusit chránit, no. Ono mi to nestřílelo! What? Já jsem klikal a ono to nic neudělalo. Tak to mě mrdá, kámo. Tak teď mě pojebala hra. Zkusím něco vymyslet, no. Teď mě pojebala hra, kámo, normálně. Tak jo, týme, jdeme na to. To bylo jaký elektrurpíčko, ty vole. Kámo, tam musel řvát jak bomba, když byl celou dobu pod palbou. To jo, no. Já v životě nevypadnu normálně, já si vždycky udělám kotrmlec. Jsem to vypadl normálně. Běžím na tom z toho, co je přede mnou rovnou. Je Blinkton. Jo, ver to. Bude doufat, on je vidět na mapě, jakoby. No ale nepoznám, že tady to je. Jež ho vidím ho. Jo, taky. Tak počkej, já tady rovnou jedu pro to, pro buginu a jedu pro to. Tady zkusím přistát ven. No, tak teď jsem se malem zabil o vedení. Ty piču, já jsem se tady mám zabil o nějaký kontejner. Co přede mnou? Mají auta? Já potřebuji tebe vyčít. Mají auta? Jedka si vole z něco jiného, mám strašně sračko auto.
Oni jedou ke mně. Jedou si pro mě, jedou si pro mě. Já musím vyměnit auta, jinak nepomůžu. Projeli okolo jenom. Projeli okolo jenom. Neví o tobě, neví o tobě. Ví? Jsem jim dal kropku. Už to máš? Jo, čarduje mě, ale čarduje mě. Jeď pro něj, já se tady vezmu nějaký jiný auto, protože tady to je sračka. Já nemám taky jak střílet, vole, ale... Moris to, ne, to je Mori. To zabil? Jo. Jako jedu za tebou, jedu za tebou. Nová strategie, kámo. No. Jeden půjde pro auto, druhý pro zbraně a skáčeme tak, aby nám to vycházelo líp sezónu, aby jsme se už nezasekli tak jako předtím, protože to byla úplně největší chyba, že? To jo, to byla škoda, no, to byla škoda. A musíme podle mě chodit spolu prostě. A poletím s tebou rovnou. Rovnou se mnou? OK. Jo, protože si pomůžem, že jo. Yes, OK. Teďko nějak tebe zabili, tak já jsem je hned zabil jako zpátky. Hele, tak to, tak si ukážeme. Ukážeme si rovnou na... Počkej, koukám, kam padáme na mapě. Hele, tak co třeba... OK, co tady to auto a ten raketomet tam rovnou vedle, víš? Já to nevidím. Já jsem to označil. No ne? Já ho nevidím. Mm-mm. Jo, protože nejsme spolu v autě, kurva. Tak poleď za mnou. Je to... Tyva, já jsem ti chtěl ukázat tak ve Fortnite, já jsem to chtěl tagnout. Vidíš tam ten sklad napravo, jak je tam ten raketomet? Jo, vidím. Tak tam je i auto. Tak jdem pro to auto. Musíme přemýšlet i sezónou právě, aby jsme byli pořád jako... Počkej. Podle mě tam nedoletím, kámo. Tam bylo, já jo, ale tam bylo auto. A už tam není. Takže tam přistál enemy team. Musíme zpátky. To ne, jen. To bys viděl na mapě. Koukej, ono to vidíš na mapě vlevo, jo? Když si někdo vezme auto. No, koukej vlevo, tak, na mapě jo, dole. A jo, tak mi tam to vidíš, kde oni mají auta. Tak mi to jenom, jo, ono mi jenom nebylo načtený, tak to jo. Doletíš tam? Ale doletím někam prostě, no, budeš muset když tak pro mě zajet tím autem. To je v pohodě. Já beru auto, pokusím, snažím vezmi se... to Arko. Vezmi to Arko, tam doletíš na něj. Počkej, podívám se. Jenom teď jsem nervózní. To máš hned pod sebou. Ne, to máš pod sebou. Jo, už to vidím. OK, tak grebni to Arko, já vezmu auto, dojedu pro raketomet a naberu tě a jedem. Ty vole, už se zase bude zmenšovat zóna, kámo, to teprve začala hra. Já jsem ještě ani nepřistál. Jsem super rozbil. Mori je mrtvej. Let's go. Moriho. Co děláš? Jo, ty ve brokovnici, jo? Ty pičo, to je jako docela pičo. Hned jsou vedle tebe, kámo. Vlevo, vpravo? Bych ti rozdělal, řekl, kam máš jet, ale já nevím vůbec kam. Jeď rovně. Pojde. Za tebou jsou. Jsou i za tebou. Jeď. To je lepší. Auto. Vem si ho aspoň na obranu. Vem si ho, ať tam chvilku vydržíš. Oni odjeli na druhou stranu. Tam chvilku aspoň vydržíš v tom autě. A jeď hledat tady to auto, co jsem měl já. Jeď tou stejnou cestou, kam si jel. Jo, a to nejede skoro vůbec. To nevadí, ale... Samopalně. Ne, jeď, kámo, ty jsou ti úplně hovnu, ty samopaly teď. Potřebuješ auto. Tak tamhle něco je vlevo. Ne, to není ono, kámo, ani jedno to auto není ono. To není, to není dole vlevo. Ne. Go. Jedu tam, pick jdu me tam. Pick me up. Jsem na cestě, už jsem na cestě. Morista tam necháme. To je ta stejná sračka, kterou mám, ty vole, já nechci. Na Morista serem, on to má buginu. Měj obchod. Jdeme na fialový. Tak pojď. Morista je sám, vole. A přece bez střílet nemůžu, jo, opakuj, musíš. Já můžu. Já můžu. Potřebuji nějaký lepší auto, kurva, to nic není. Nevím, kudy by se... Teda odbočka je na Modesta. Doprava je na Modesta. Musím na fialový. Jako... Jeď rovně? Nech... No? Jeď rovně. Jeď, já vidím fialový nalevo. Sjeď. Jedu, klidu, vidím ho, už ho vidím. Jo, mám hustý auto, ale to měl možná Mori, jak do mě valil sám. Jo, to je jak můžeš sám s ním střílet, tak to je můj mega OP. Kámo, to má rakety, to si děláš. Jo, to je strašně OP, to si vem prostě, to máme jíst vin. To je brutální. Tak to je docela jako i jako lak na ty auta, co ti dropnou. Jo, přesně. Ale už se blížím, ale mám pocit, že mě oranžový tým nahání. Hele, jedu po nich. Počkej, vzal jsem RPG. Kdyby jsem vystoupil, tak na nějaký mini fighty, jedu pro tebe. Jedem bomby. Oranžový, ne, jsou daleko všichni. Jo, štaháme, já si myslím, že tady to pokračuje na furt. Já taky, zemí. Pojď. Be ready. Nevidím je. Točím to, já to točím. Projď to, jenom to, projď! Jdem si pro ně. Já jsem tady úplně full shock. Klidu, huňáči, v klidu. Pal. To je kropec. Níž. Já to nevidím. A ty tam nemůžeš? Stoj, tupičo, mám to bouchlo. Dobrý, máme to. Je, tady je za terasa. Tam je za terasa. Přemýšlím, pojďme se podívat ještě po autech, jestli se nemůžeme nějak pomoct, kdyby jsi našel. Já nevím právě co všechno. Bacha, to oranžový koukej, to vypadá jak nějaký, co to je? Já mám pocit, že to už jsme řídili spolu. Hele, jo, tak buginu ne ještě, chceš jí vzít? Nebo... To vypadá, že to budeš moc ovládat sám totiž. A pojedem prostě do nich jakoby dva verze, víš co? A už po mě střílej! Kámo, co? Jsem v prdeli. Kámo, já jsem v tom, já nevím co, já se musím podívat, co mě za auto. No, to je ono, já jsem ti to říkal, že na to máme dávat bacha. Já jsem ti to říkal, kámo. A co měli za... Kámo, oni mají tohle.
Jo, to je, no ale to jsme měli taky, že jo, to jsme utopili v tý no měli, no ale bohužel prostě jsme nevyjeli z té zóny, no, to je nejvíc OP, ale. I tam ne, tam je protivník proti tobě. Tady taky, vole, tam kam taky, jedeš? Tam jsou všude. No teď já nevím, proč ale jel za nima. A já jsem proti dvou, ne. Jeď tudy, pryč. Ale já jsem sám proti třem. Tu laserovku, kámo, kdyby si našel, tak to by bylo po píči. Já už teď toho moc jako nevymyslím tady. Reálně. Borec je před, vystoupil, jo? Já zkusím. Jako zajet? No, kam jedeš? Nic, že máš nic. Vedle sebe, co dě... Haló? Já se bojím, já se posral. Kámo! Ty jsi sám proti ním a co chceš dělat? Já nevím, tamhle je to auto. Ale teď už za mnou jedou oni, no. Do prčic. No, protože jsi pomalej, kámo. Ty se furt otáčíš jen tak na to. Hej, okay, promiň, Bouty. Ty magore! Promiň. Jenom by se to nemůže vodáknout, ty pičo. To by nás hodně dojebalo. No, tak posledního kus kluka. Pojďte. Je tady u mě. Dej mu nějaký férovku. Jdi na férovku. Já bych počkal, tady si vezmu nějakou ganu. Tak se píči, protože já nemůžu střílet ani kurva, já jsem tady nenašel nějaký žádný pořádný vole, nic. Já si tady vezmu zbraň, jo, Já si tady taky vezmu zbraň. Asi. Když to přeskočím teda. On má instrugent a chudák. Dobré. No já se píči, hoši. Jdem kulometíkem. Střílám. Naberte mě, hoši. Nemůžem. Ne, jsi ztracený. Tvoj syn. Jsme rychlejší. Ale tak mi to odbouchnul. To jste mi odbouchnul vy. Naraž do nich. Blbci! Jeď na to Ogio a zabij ho toho Ogio aspoň. Modesto, kámo! Já střílim! Tady ho máš, vedle sebe to auto! Vedle tebe je to auto, tady! Kam já ale nemůžu, ej vidíš! Já jsem ho vyjebal! No tak jeď! Ale co děláš? Kámo, já mám sebe nervy jako kokot! Ale huňáč! Kámo! Modesto! No já mám nervy! Neměj! Kámo, ale co děláš? Teď si mohl zabít teď dva! To je dobrý. Pal. Já nemůžu rovně. Počkej. Je drift jak bomba. Já si chtěl aspoň projet, co jsem tam zajet. Nebomral. To vidím. Prostě je odpálit moje auto, ty vole. Ne, píčus. Střílej. Nemůžu teďka, ty. Máš dost. Ale jestli pojede na most, neprojde. Ale už jede. Ty píčo. Dalčí, vyjebal nás. Ty vole, odháknu to. Odhákl to, jde pro mě. Pojď nastup. Okay, já ho vystřelím. Dám mu sodu, akorát že vůbec. jedem. Go. Jedu. Musíme, nevím, pičo. Přejď ho. Sudej, vole, Modesto. Vole, já nemám pistol, aha. Nějaký auto, prosím. Za jedna. Dobrý. Ty krám. Čo skurvená hra? Já si tady běhá na kokot. 92 litru, cože? Useless seš. Tady jsme zničil auto a nemůžu se tam ani přiblížit. Teď jsi mrtvej. Já nemám hapka. No teď já nevím, co děláš. Au. Jsem dead. Ale vodil jsem si jen na chvilku. On to řekni něco. Ne, kámo, tohle nemám co říct, kámo, jako sorry. Nemluv. Ne, konec to jako sorry, tohle bylo tragický. Dobrý. Styďte se, byli jste tři, styďte se. Kámo, vypadá to, že u něj něco udělal. Kámo. Modesto, za prvý, teď teda nevím, co se mi stalo jako s autem, že se nemohl střílet, to nevadí, ale. Kámo, první hru, on letí padákem, zabije se. Druhou hru mě veze a borec narazil do všeho, co viděl. Do všeho. Zatočil všude, kam neměl. Replay dejte, prosím. Okej, huňáčka mu zároveň. Teď borec, to jsem to posral já, protože mi nešlo střílet, to nevím proč. A borec, místo toho, aby když už vidí, že ten borec, vy jak jste teď vypadli z toho auta, tak on se zastavil, couval a pak řekl, ne, já jdu na huňáče. On jdu před sebou a já říkám, ty pičory, tam ti leží borec. A on ne. Pak tam běhal Oki, sámou, proč si ničo? Huňáč, teda Modesto k němu přijel a řekl, já jsem se posral, jdu pryč. Jeden do čeho jsi posral, máš obrněný auto, proti borcovi, co běhá. Já jsem kámo huňáčem odpálil a pak jsem botmana ukuchal, kámo, mám nejlepší posu. Já byste to viděli, ty vole. Já jsem botmana prostě ubodal v moři. To byl nejlepší kill za mě celý hry, kámo. Ta boračka v moři. To bylo po píči jako kot, jakože huňáč tam jel, ty jsi ho odpálil huňáče. Já se chci střílet levým, že jo, a pak se uvědomil, že mám railgunou, kámo. Jsem dokázal, vole.
Railgunou, ty vole, jako... To jste srabi, no, že jste na ní takhle šli jako fast, jo. Přesně, přesně. Jako... Takový osnál, aby jste byli píči. A oni mě tam sypali, kámo, mě tam sypali jak bomba, já bych, já bych. Já jsem těma sloupama, viď. Já už jenom nechci bejt s Modestem, já už fakt nic s nimi nechci bejt. Já už fakt... Tak pojď, Mody, tak pojď. Ne, jsem. Let's go. Let's go. Já jsem chtěl jít zabít. A prostě jsem sám, jo. Máso, nesmíš si vůbec své družby. My jsme s Lipem spokojení, my už teďka víme jak na to. Ty vole. My jsme, ale proč Boťa sám, chudák? On je sám, ne, nevím. Dobrý, hele, stejná strata, jo? No tak kámo, to je easy, víš tak to. Tak teď jako, teď máme venti, říkám. Víš co, teďka jsem, oni se musí teďka všichni znova domlouvat, ale my víme. Počkej, my budeme tam možná tři. Hej, já tady budu s váma. Ne, nebudeš. Já budu aliance tajná. Kamo, tajná, spojíme tajná, se. Tajná aliance. Spojíme no, se. Jako, no já jsem sám, já se spojím klidně. Tak jo, Budeš to kam, prosím, přemýšlej u té hry, okej? Okay? Budu. Hned před, máme oba dvě, tak já letím na to dál, to auto, ty na to blíž. To jsou já ty obě dvě, ty dobrý. Já to nevědím nikde. Před tebou je to dobrý auto, Nebo je tady, jo, on je tady pode mnou. Vidíš, jo, ne, před sebou. Vůbec. Jo, ono je pode mnou. Jo, super, ty vole, tak tohle to je spawn jako koko, tohle musíme vyhrát, jako tohle to musíme vyhrát. Mám ho tu. Nezabíj se teď. Sraz někde. Ty vole, jsem v pohodě. Sraz někde, prostě jeď, kámo, a vyjeď. Jedu. Oči, mě by zajímalo, co je tohle. A co, jak se to ovládá? Já můžu střílet za sebe. Měníš si normálně tím kolečkem jo. Zbraně. Teď tam mám nastavený třeba kulomet. A jinak tam máš ještě rakety a tak dále. A co je tak jako nejlepší? Asi to myslíš, ne? Nebo co to je? Prosím? Jedu za tebou nějak. Musíme se sejít, to je teď hlavní, no. Už jsou za mnou. A nesmíme jezdit, to, tak pojď, já ti jedu naproti. Dobrý, jsme tady, pojď, jedem na ně. Ty na strata, jo, potřebujeme ten aircraft. Okej, okay, a já řídím, ty střílíš, ne, já střílím, ty řídíš, tak. A to bude lepší. Yes. A víme, kde je, jo? Kde je? No na tým, jak se jmenuje? Padák, já jsem píčus. Tým, těch docích, že jo, tam byl okay. Předtím, okay. Ale on tam nevypadá, že tam je, on tam není už. Dobré, to nevadí, vezmeme to. Byl tady možná nebyl, ale vezmeme auto prostě a jedem. Pojedem, jo? Pojedem pro něj. Musíme ho najít. Budu mít insurgenta, instantně. Doletíš tomu insurgentu? Já letím tady k tomu nalevo, asi. No tak jako to je pojedno, k čemu poletíš. Já jdu to najít, musíme rychle. Já mám to auto, který může střílet samo. Pičo! Okej. Okay. Mě to odpálilo, ty dobrý. Tvoje máme jsem vole tady chcípal na to, že se mi nějaká tu padá kde by. Rychle potřebuji najít. To bych chtělo, no. My jsme nějaká, že jsme barva? Fialová. Okay. Vidím to. Jo? Jedu proto. Budu to mít, ale bacha, tě nesejme to. Nemohli to tam, protože nebo nikdo. Ty piče, jsou dva, no. Jsou. Kus ujet. Mám to auto, jo? Okay. Ale pak tě popravíme, budeš druhý. Pak tě popravíme, pak bude férovka. Jo, tak férovku říkáš. Podle toho, kolik si dám fragů, chlapi. Kam skáčem? To nevím, co Jaká jste barva? Růžová. Kámo, ale zase botmene, ty nepotřebuješ jako úplně pomáhat, víš co, ty jsi tam měl skillu. No já potřebuji někoho, kdo řídí, vole. Tady, pojď. Hele, já... Už vím kam jdu, já jdu pro to auto. Jo, počkej, který z nich? No to dobrý, tam? Proto s tím vozejkem. Kurva. Víte kde je, chcete spawn? Já vím kde je, kámo, my jsme ho měli. Je strašně OP auto, kámo. Já jsem otevřel parák, ono to dává bomby totiž. Já jsem taky to. Já jsem taky otevřel špatně. Oh shit, tady nejsou klasický auta, abych tam dojel. Tak já jsem přistál absolutně nejhůře. Já taky, kámo, strašně špatně jsem přistál. Úplně jsem to posral, ale to nevadí. Já jdu, kámo, si tím asi hrát Silent jednotku. Ty jsi co? Oranžovej. Oranžovej. Já když nenastupím do auta, tak nikdo mě neuvidí na mapě, že jo? Já budu mé agent. Kde ve třech? Pojď. Jsou čtyři týmy. Jsou čtyři týmy, ne? Jo. Já jsem to špatně nastavil. Píči. To musím ale Batman je sám, takže je to balancovaný. Mrtvej je, ale mrtvej. Pěkně. Pojď, zabij ho, dojebo. Čo je ta první raketa minula do píči. To nevadí, ale zabil jsem ho, to je dobrý. Já jsem do nich napálil raketu a nic se jim nestalo. Ale jako běhat se mi tady zrovna nechce takovýhle vole divočině. Sám věď, to je raketa. Aha, ty máš nůž od začátku, ty píčo. Aha, na no ty máš, no. A Ogiže, on to nebude vědět, dělej, vem si nůž a já zase ho zase fakt nevěděl. Protože ten nůž se jakoby automaticky ekvipuje ve vodě, myslím, ne? Ne, já jsem tam hodil pěstma. Fakt? Ne, já jsem ho musel ekvipnout. Mám to auto. Já tady mám strašně, už jsem tady. Já tady mám ještě lepší auto. A počkej, já budu střílet. A jinakrát mám i full armor, takže hej, ty jinak řidič střílí kulometem zepředu a ty tou turetou nemůžeš koukat před sebe.
Takže když někoho najdete, no nemůžeš střílet přes auto. Musíte udělat drift, aby jsi byl bokem. Jo, takhle. Ale pojď fialovej tým, pojď ho vsundat hned. Okay. Fialovej. Ty vole, já jsem se koukal na mapu. Jo, vidím, jedem. Vidíte mě nebo ne na mapě? Oranžovýho ne. Nevidíme. Počkej, zelený jsou možná blíž. Zelený jsou možná, ty vole. My se tam tak nějak potkáme, tam bude jako Armageddon. Počkej, oni mají to auto naše taky. Tady to nevadí, my jsme lepší. Dobrý, ale už se nám bombili. Tak. Na tebe ready, pojď. Oni to mají taky. To jenom, my budeme lepší. Jo, dobře. Už jedou zelený, připrav se, pojď. Nemůžu zapřít dopředu úplně střílet. Doleva, střílej. Mrtvý, ale my taky. Jeden mrtvý, dobrý. No, jsem nevěděl, že to má to rakety tohle. No jo, ale zabil jsem si toho, co nás zabil, na toho Moriho. Já jsem tebe se nevšiml, že jedu zleva. Kámo, co se teď stalo? Koho zabil? WTF? Co se stalo? Oh shit. Kládi, jakoko. No počkej, ty můžeš střílet z toho? Jo. To je huge. Můžu, no. Odpředu. No teďka ho střel, úplně sejmi ho. Dobrý. OK, dobře. Klidu. Ještě potom žije. Potom žije? Jo. Kurva. Já jsem myslel, že už mám všechny. Ne, ještě potom žije. Že vidím. Zvládneš. Ne, já si zvládnu. To dáš. Děkuju. Botman je větší ostrostřelec a jestli má lepší palebnou sílu, tak potíž koště, no. Bokem, musíš bokem. Pojď. Kámo, nešlo to. Oni vystřelili raketu nějakou, kámo. Nevím, fakt by jsem podle mě ubral tak půlku, kámo. Je to kdo z toho, kámo, tohle je fakt defilní. A spojíme se a dáme pak běžský souboj. Okay, bacha, okay. Pistolkou ti střílí do těla, bacha. Já nevím, kde seš, ale. Ne, ty jsi umřel, já jsem to říkal jako tobě, že do tebe střílí. On kámo vytáhnul pistolku, že jo? Já jsem to viděl, ale já jsem měl víc kučku. Papi, tohle z toho auto je nejlepší bytový. Tohle z toho. Ty vole, jako pro solo? Ne, pro dva. Tam dostat do píči, ale. Jo, to jsme řešili, To se nám přesně stalo, ta stejná zóna, ale, kámo. Ale ty seš na tom líp teda, To má on za auto? Jako to, má to toho jeepa s tím vozejkem, ale nemá ten vozejk už. Kámo, tak to je dobrý tohle. Tak to si na něj jako počkat. Hustý. Co tady, nemůžeš se vzít, to? A to může jenom střílet, to nemá rakety, tak bacha na to. Dobře, ale může to střílet, že jo? Jo, může to střílet. A můžeš tím otáčet? Můžeš, myslím, no. Nemůžeš? Jo, můžu. Co tam na tebe čeká, kámo, bože, ti rakety, bacha na to. Já si taky myslím, ale já mám taky. Yes, nice. Jsem ready na něj. Já spektej. Dělej. A je mrtvej, kámo. Let's go. Dobrý. Okej, tak další. Ale on byl a zase, Botmeno, pojď se, jsi sám a vyhráváš to, kámo. Běž fakt do hajzlu. Na krysáka. To je extrém, no. Ty debile, neblbni. Aha, on to nachystal. Jo, takhle, to je debile. Čekal vedle, že jo. Jaj, more, tak to je trapný teda, jako. Ale nevadí, zajímavý to bylo. Máme oba dva kill, takže chillenzí. Ty pičo! To co je za OP zbraň? Pěkně, no. Nevidím dobrý auto, ty vole. Tak já letím trošku dál. Já letím za tebou, pojď takhle, leď doleva, tak jak letíš. Bohužel dobrý auto nevidím. No nic, spadám k tomu, jak jsme byli předtím taky. Jo. Řídím, jo? Teď budeš střílet ty. Už nemám nervy, aby... Tak zasedej, pojď, sedej. Střílení mi jde docela. Hop. Super, jedem. Tamhle je raketomet, ty vole, ten by se nám mohl hodit, ale co? To jo. Tak já se za něj zastavím. Zastav se, já ti budu krejt zatím. No tady je to, co měl Boťa. Kde? Nevezmeme si to? To vezmem, kámo. Hned u nás. To bych vzal, jako reálně. Takhle nás jednoduše můžou sejmout. Ty vole! Dveře. Je fakt dobrá. Ty pičo, už jsou tady. Sedám dozadu. Jsou nad náma. Jeď rovně, no normálně. Sedaně. Sedám normálně na ně. Když budu spolupracovat, možná bacha na to, ty vole. Právě. Kurva, ale tak jejich vítězství to není stejně, Lipo, ten by nám to dal sežrat, chápeš? No. Takže jejich vítězství to prostě není. Hele, padáme tam zase, jak jsme byli. Já nevím, jsme teďka jinde, takže... No já bych tam letěl, ne? Kde to bylo? Tady někde pode mnou, ne myslím, tady pode mnou. Tady blíž, víc se bylo, se to dál bylo. Už to vidím. Jo? Směrem, no. Už to auto? Jo, půjdeme padat přímo k němu. Okay. Budeme jinde na startu, tady yes, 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 yes. A mě se nezabíj, jo, s panákem. Jo. Zabereš mě potom? Řekl a udělal jsem. Zabereš mě, jo? Jo, ale odřel jsem si držku. Okej, okay, dobrý. Půjde to.
Tak. Já jsem se taky odřel držku, abys to nebyl sám, víš? Kloznul jsem, protože se já to nebalí, to já taky, vypadá já nebezpečně. Právě, ty piču, jsem se lekl, že to je někdo jiný, ty vole. Paň nastupuj, ty nevěděli. Magore. Koukám, že máš půlku HPček ve stylu docela? Nemám, to jenom shield dole. Aha, okay. Potřebujem sejmout... To byl to zelený, ty zelený, ty zelený, ty zelený. Zelený? Jo, ty, ty jsou před náma, vidíš je na mapě, ne? My bych sejmout ty tři nejdřív, jako. Ale už tam mají taky to auto, machá to. Ty sejmem. Tak jdem nejdřív zelený. Ok, ty vole, musíme to nějak vymyslet, kámo. No a chceš zase tady to auto s vozíkem teda? Nevím, tím, že ti... to je jedno to asi. Pásový, to pásový, protože, si vemte. Protože ta jedna raketa, ale furt tě vypne jedna raketa, jako toho, co střílí, víš co? Tak, nesmíš si nechal dát raketu. No, no. Že já jsem si ji nechal dát raketu. No, jako snažíme se, no. Jste? Já jsem u přístavu. Jsme co, nad přístavem. Co, já skáču za tebou tentokrát, jo? Růžový, že jo? Jo, růžový. Tak vím, kde jste, jdu tam. Tak vezmeme zase tohle auto, to bylo OP, vole. Pojď doleva. Doleva, pojď. Na tu levou stranu. Vezmeme tohle auto, co jsi měl předtím ty. Jo, ty myslíš to, já vím to. Jo, to RPGčko a tohle to, prostě vybavíme se takhle. Okej, beru RPGčko rovnou, jo? Naber mě. Ale ono v tom endgameu jako fakt i dochází k tomu, že vystupuješ z aut, no, ale prostě až v tom endgameu, jinak je to o těch autech zatím hodně. Jo, jakoby to auto s tou raketou je super podle mě, kámo, ale zase jako rozstřílí tě hrozně rychle těm kulometem. Hlavně měš to jakoby na řidiče nejdřív. Chci řídit? No, možná řík ty. Tady vyjedeš, tak jeď v pohodě, dobrý. Nad náma přesně, koukej do zádu. Vím. Dávám jim čury a kokot. Dobrý. Za nima? Jo, určitě. Myslím, že dostali dost. Tady mě asi bude hodně těžký trefit za tím. Ale jeď asi jako po zádu spíš nebo něco. Protože oni tě zabijou hodně snadno tě zabijou. Tak jeď po zádu. A vždycky se snaž být co od nich nej. Ty píčo, borec se tady před náma. Stoj, zastav. A jeď dopředu. Tak. Dobrý, můžeš. Dobrý, teď jít klidně, jo, přesně tak, ano, výborně, Modesto, kurva, teď se mi líbíš, ty vole. Když se začínáme na stejnou myšlenku. A nebo můžeš si nechal zahnit tady, doleva, jít pro tu railgunu, a když budou hodně blízko, tak třeba vystoupíš, jo, ty vystoupíš, okay. Kam jdeš? Do tadla. To je jediný. Tak si tam uděláme základnu, ne? Někde. Nemůžem, kámo, protože upouští se ta, že jo? Jo. Ona, aby nám zase nezmizela, kámo, před náma, to by mě nastralo. Jo, přezali jiný auto? Dole, budu dole. Jsou tady pod náma, no. Ale po nich. No nemám jak tam s nima. Já to nevím. A tady mám jako svět tudy, ale já tam potom... Dobrý. Oni pojedou pod náma na levo, jo, teďka za chvíli. Já nevím. Pal. Nevadí. Zkusíme ty oranžový? Oranžové je Botman. No, to by bylo ideální. Musím mluvit Botmana. Nejdřív. Jdu za náma už, jo, ty za ní bacha. Jo, to je v pohodě. A to je někde, nebo co? A teď pojedem po oranžovým, připravo. Má rakety, bacha. On možná... Dělej, dokud se neotočí. Já jedu, no. Yes, pojď. Ale já se bojím, že on má ještě rychlejší, než já. Teďka se otočil, tak bacha. Je pod náma asi. Střílej. Oba jsme v píči? Jo, oni se tam... Ne, já jako jedu, ale... Se tam nalajnovali, má raketomet, jakože jsem na chvilku myslel, já jsem střel prvně o tom autě, že odpálem a pak potom jsem chtěl prvně měřit. Já to chápu. A nemám tu AR-ko, zastav se pro to AR-ko. A fialový mají zase to auto, s tím vozejkem, kámo. Takže to viděli u mě, že jo, to je nějak fastu. To je naučil metu. Jo, tady máš to AR-ko. Jo, to vidím. Funguje to s auto s raketama, naberu tady to vyzkouším. Auto s raketama je dobrý, ale nevydrží moc, jakoby, jakmile i tou machine gunou tě prostě rozstřílej za tři. Ty Magore, víš co to má? No. To má ty mortary, já můžu jenom za sebe střílet ty. Kámo, to vidím poprvé v téhle hře, rear mortar. Kurva, to máte mám. To taky? Jo, máme. No tak čum to vystřelíš a ono to letí za tebe. No jak ti pravím. To je úžasný, to jsem nikdy neviděl v téhle hře. Já taky ne. Kámo, teď to hraju od 2.15. Bacha, tady jsou ty fialový a mají ten vozej, kámo, bacha. Jo. Já sundej hned. To nepochopí. Takže jeden po zelenej, jo? Jeden po zelenej, jo? Fialový? Tak jdeme fialový. Já už ani jedu. Tak počkej, my se myslí line upnout. Jedou po mně, já počkej, buďte tam, jděte na most, teďka pojedete doprava. Jo, na most. Doprava na most pojedete, OK? Jo, OK. Já bejtím na sebe. Tak, vystup si, vem si. Máš jí? Mám. Ty vete, jsou tři týmy před náma. Jo, jenom tam, ale opatrně, jo, ty fakt jako umřeš hned. Mhm. Tady hned doprava, tak, super. Pozor. Náma, jo, bude před náma. Počkej, tady ještě další? Dva, další jede za ním. Myslím... Dobrý, já jsem se otočil jenom, víš?
Jo. Počkej, teď tady pojede. Ale... Pastě za něm, nebo někdo druhej? Nice! Pěkně! Nice! A za ním, jeď za ním! Vláda šla. Už to nevím, já mám jenom vidím pistol, že? Už to by fakt spisal toto. A ty nemůžeš střílet tady to auto, nemůžeš teda střílet? Můžeš ne, zepředu. Macha bouti, uši. To bude dobrý. Ty pičo, nice. Ty jsi frajer. No, ale to je jeden, vole. Ale ten, to je hlavní boss, tebe tady to. Jako jo, byl to boss, no. Jde o to, že prostě mě budou targetovat, pičo. Jdu za zelenýma, počkej. No, jo, oni taky. To je jedno. Bude jdou za mnou, ale to nevadí. Nice. Dobrý. Tohle je ale jakoby na jednu stranu je to špatný a na jednu stranu je to dobrý. No, tak teďka vole už jenom jedna V2, no. Máme rakety, dělej. No, a připravte se. Stoj. Tady se připravte. Nestřílej po mě. Ne po mě. Jo, sorry, kámo. Tady ten. Tady vole. Nice, máme ho. Dělej, pojď, pojď. Berte si ho. Okay. Nem po něm. Nech, ty vole, Ogi, ty jsi říkal, že dobře řídíš. Dělej. To je hrozně rychlý. Bacha, utek nám. Dual minigun? Ale on nemůže nic, on sám, on má jenom to. No jasně, on nemůže nic, on jenom já nemůžu nic, kámo, já nemůžu třeba vůbec střílet jako v tomhle autě. Já jsem potřebu... tady, veď? Vůbec, tohle, kámo, tohle je fakt solový auto. Střílej po něm. Okej, okay, vole, střílej po něm. Jo, potom velkým. Potom fialovým, dělej. Jedu bomby. Jsem dead. Rozsekej toho. Kámo, dobrý, máš ho. Okej, jedu po něm. Kámo, on má jedno HP. Utěla, pistolkou. Snažím se. Pojď ho, teda, vole. Lipo, pojď. Dorazil, bacha, oni mají ten, mají 4 kulometák. Bacha, je do piči. Kámo, ty jsi kokot, Ogi! Kámo, já myslím, že to krosnu rychle tu ulici. Kámo, ty vůbec nemíš střílet, kámo. Mně ale jsou jako... Tam je dole, tak zůstaň tady v klidu. On jde dolů, jeď dolů po ty silnici. Kde? Kam, podívej se na tu silnici, ne, před náma! Před náma je silnice jediná, která vede dolů! Kámo, Modesu, ty tady to mě jistý... Vždycky tam střel, kam mám jet, jo? Opatrně, aby na nás neměl ty vole nějakou tu... Opatrně, tam už nejezdí! Tak, jenom takhle najít, tak? On to vyjíždí, ale jedu za něma asi, ne? Ne, nejezdí! Proč bys tam jel, kámo, když on musí za náma, když koukí na tu zónu! Přemýšlej u té hry, přemýšlej! Nemůžete nás tělat tady do auta, jo? Zepředu. To můžu jako, ale tam jde o to, že nemůžu mířit, že jo, dobře. Jdeme rovně. No to jde. V píči, oni jsou prostě dva, je tam Jonda, vole. Nebýt tam Jonda, tak je to v klidu, ale prostě... Tam, jak je tam Jondus, vole, tak je to proser. Pozor, nevyklop je! On je ze zóny pryč. Je mimo zónu, výborně, na něj si počkáme. Tady, takhle, tam to nevolo. A pozor na tvůj ksicht. Je mrtvej! Máme to, pěkně! Jo. Pěkně! To je, takhle se to hraje, Modesto, vidíš to? Dobrý, musíš jim přemýšlet tu tý hry trošku. Jasný, to je přesně ono! Začal jsem přemýšlet, a jak to je, snaž jednou. 3 kily je jednoduchý, Lipo! Lipo s Okim, kdo jste? Tak. Opa. Tady zeď. Oh shit. Já už jsem měl málo. Pohodíš to bylo víčo těžký, vole. Bylo. Tady to bylo dobrý auto jako kokot, kámo. Tohle bylo dobrý. Špíce auto. Škoda, že tady to auto je úplně stejný jako ty všechny, vole. Jako v tom auto. Tamhle to dobrý auto. Já tam skáču pro něj. Tak mám jít zase jinam? Jo, zkusí nám. Tak já jdu tady. Já mám špatný. John Doe? Kámo. Tak mám nám to zkrátit. Kámo, já jsem měl otevřený padák a on mi to nezvlád, ten padáček. Jak nezvlád? Já nevím, já to nechápu, jakože seriózně to nechápu. Kámo, můžeš stavit tím na vodu, btv, jo, s tím autem. Jo? Jo, můžeš, teď máš bontony. Ne, už to vidím. Jeď, kámo, chceš tam to auto, který můžeš řídit sám a má to i rakety? Přej tu vodu. No, tak já se poseru, já se kámo poseru. Teď mám fakt... Kam jedeš? No. Vrať to, otoč to! Do prdele už! Co, já bych možná zkusil teďka ty možná tyhle auta s těma bombama, každý? Co to na to? Nebo ne? Raketový, že? To raketový. Možná by bylo... Vole, to je možná jako, možná je to taky meta. Oni jak hrajou zvlášť a neumí to. Dobrý, to možná půjde. Ten je problém ten, že já nevím, kde tam jsou. Já vím jenom o tom... Taky nevím.
No, je, vím, že jeden je v dokách, tak já možná poletím do doku, jo? Zvíš, oni padá, vždycky padáme na jako čtyři různý místa, tak bych asi letěl tak, jak to na dobrý, tak padáme do doku. Ale chápeš. Okay. Pro jistotu a do doku podle mě budou taky padat teďka jiní. Jo, jo. Já bych to dropnul pod nás prostě. Já bych normálně. Já to dropnul tam doprava úplně. Jo? Aha. Nevím. Tamhle někam, já nevím, že se to můžu značit ničím. Já vím, co, já vím, kde, jako, kde, kde chceš dropnout, to vím. Pojď. Okay. Pak tady někde budou ty auta, ty vole, já to tě nám vypěl. What did I? Okay, nevím, let's go. Nice, huge. Nevím minus, ale to jsme spíš potřebovali botman, že jo? To by bylo huge, vole. Tam bude taky dobrý. Okay. Jak jsem se trošku rozbil, nevadí. Já taky, ale nevadí. Já se tady, vole, laser gunu, nebo co to do píče, ať mám něco na začátek. Vem si, vem si, vem si, vem si. Kamo, to je nahoře, ne? Kamo, ne, je to tady. Takže hledám pásový. Já jsem teďka třeba nad jedním pásovým. Já se nejdřív podívám prostě na mapu, až pak skočím. Já to taky, ne? Pásový. Napravo ode mě, vidím vás. Kamo, nevidím ho nikde. Musíte já taky nevidím. Níž musí být. Jo, tam u vás, vidíte tam jakoby AR-ko, brokovnici a railgunu? Jo. Tak mezi tím. Ty brokovnice je. Jo. Na, a URPGčka taky, Mare minus. URPGčka je on, taky. On, kamo, on určitě špatně přistál a teďka je úplně hotovej z toho. Do RPGčka tam máte pásový. Jo? Jo. Jedu tam. Nebo mělo by to být, jestli to neměníte spawny. Je to není URPGčka. U brokovnice, máte to u brokovnice. Jo, brokovnice. Nevadí, je to napravo. Nevadí, já grebnu rovnou auto a jedu tam. Mě by hrozně zajímalo, jak jsem rozsekal mori. O co, kámo, víš, tím padákem, to muselo být dobrý. Mám tě nabrat, nebo to, mám přijet pro tu káru a s tou károu je přijet? Ale víš, okay. Prostě pro auto, když se nějak potkáme, ještě tak. Okej, jedu. A tady jsi dolů, do prdele, Modesto. Kámo, přemýšlej, fakt. Nezabij se. Dobrý. A přejď si to hezky, tak. No ne, do vody? Tak. A tady tamhle, nekam jdeš? Na doleva, tak. Doleva, dolevoučka, tak. Ale jak vylezu tady? Po žebříku nějaký máš nejde, před sebou máš žebřík. Bo je tam huňáč, jde tam huňáč, ujeď, jak pryč. Na huňáče si věřím. Ale on jde do toho auta, ty debile. On je v autě. Já většího debila neviděl! Můžeme to prosím skipnout a dělat, že se to nestalo? Jako posledně jsme to oba dva, máš pravdu, ano. Ale já mě zabil huňáč, ale chápeš. Ale já budu mít auto s raketama, asi nesnám. Pičo, ty vole, ona na mě jede, ty pičo. Hm? To je přijel, ty vole, to? Ve vodě. Hm, tak tady mám úplně to samý auto, ty kokot. Dobrý, už ale možná vidím toto, možná vidím to, co potřebuju. Co? No. Bude se tady vyleze, vole, z toho z vody a tohle jsem ho sejmul. Nice. Mám to auto. Nice, já taky. Mám teda jenom to. Misa, jo, můžu ty. Tam je všecko, no. Yes. A to je to, to se lokuje, nebo ne? Nelokuje. Oh shit. Ale oni mají ten, vole. Každou můžu jenom jedným synem. Oni mají zmeťoura. V píči, my jsme na tom úplně hodně špatně, oni nám čekají. Potřeba raketu, my někde sem. Já mám raketu, no. Jako můžu tě hodit, já jsem si tam vpravo jedno je, ty vole. Pojď za mnou. Tady já, jak ty máš rakety, tak počkej, jo. Tak to ještě otočíme a zkusíme, jestli já tam nejsou rakety. Já jsem si myslel, že tady vpravo. Ale oni jedou, už jedou. Okay. Musíš být ready, jakoby. Jo. Ne, to je bugina, kámo. Jeď zpátky, otoč. Já mám takový to auto s tím vozejkem, kámo. Jeď rovně. No, to je taky jeď furt rovně. Čo, a ten vozejk nemám, kámo. Doleva, zahni doleva na silnici. Kdo, já? Jo, já tě naviguju. Jo, počkej, no mě to ne... Jo, já musím tady na vodu teda, přes vodu. Jo, on má ten s tím vozejkem, tak sem ten s tím vozejkem. Ne, vezmem tamten, kámo, naviguju já tamten, ten je fakt lepší. No, to je tady ten, já jsem si ty spawny jiný. Já můžu a jako... A budeš řídit, kámo, ale ty píčo. Hele, jako, jestli umíš střílet ty, jestli že jsi nadával na můj aim, kámo, tak mě to předveď. Jdem stříhat. Kámo, já jsem tady spadnul. Čovky, ty jsi fakt ale troll. Já tady stojím, kámo, jestli sem přijedou, tak jako budu dělat maximum. Jako mohl jsi pro mě přijet, kámo, ale jo, dobrý, už jsme tady. Hlavně pryč odsaď, kámo, já nesnáším tady tu část mapy. Však se otoč. Jo, jedem. Ach, ale máš vozejk, vole. Mám. Ach, a pojď, ale pamatuj na to, že musíš jít jako bokem trošku, jo, vždycky. Bokem. Abych, já mohl střílet. Já možná vyřadím oba. Jestli pojedou ke mně, ani do týma, ani do týma. Jdem po fialovejch. Jo, jdu. Ujíždějí před váma. Já vidím, no, že se bojí. Tráčí. Musíš bokem, já nemůžu střelat, no, dopředu. Já chápu, ale tak, že jo, teď nám ujíždí. Hele, já teďka najdu bokem, jo? Hele. Teď co to je, pojď.
dostali strašný bídy. Oni mají pak, to... vidíš, jeden je špatný, vidíš? Jo, oni mají špatný. RPG auto. Bokem. Pojď. Jo, je mrtvej! Jedem dál, Bacha, další, připravuje se. Ten bude ujíždět. On má ten rear, dělej. Kamo, nasypal jsem. Ty píčo, bacha. Dobrý, misuje, hodně, pohodě. Za píči. Já jsem to zastavil, až musím mu tu raketu volat. Nadížíme. Bacha, nepřijeď mu tam, on bude mít raketu. Dobrý, bojí se. Pojď. Je mrtvej. Dobrý, kámo. Jsem na sebe vzal chvilku pozornost. No, to máš ty rakety? To nejsou rakety, to jsou dozadu rakety. Máš, si to hodí nahoru. No to ale to jsou jako bobíky takový. A nemáš, máš misál asi na tady tom, ne? Nejsou. Pak způsob to? No, píče, to je kajzlu, vole. Oni se za mnou vůbec nejeli, to je v píči. Tak teď se vás asi vyřeším já. Tak a bočo, teďko ne. Ale ne. Matky, otoč se to. Počkej, já nevím, co má za auto, ty si náma vůbec... On nemá auto, on má podle mě Realgunu, kámo. Ne, je takhle proti němu, kámo, teď neuděláš nic. Realgunu přežiju. Bacha, je za těma silama, on bude mít nějakou naváděnou raketu nebo něco, kámo. Ale já budu tomu... instantně mrtvej, kámo, budu já. Počkáme si, buď chytrý, počkáme jo, si na zónu. Tak to objedeme celý, v pohodě. Počkáme si na zónu. Pojď. Já to projedu. Pojď. To neprojedeš. Je tvůj! Dál! Je tvůj! To neprojedeš, ti to říkám! Prostě stojí pičo, vole, s raketou, vole. No přesně věděl, že bude mít raketu, pičus. Musíš ho vypnout, osobně. Proti mě nemá šanci raketu. Osobně ho musíš vypnout. Jak nemá šanci proti tobě? To mektáš. Tohle auto vydrží raketu. Kurva! Kamo, Ty jsi trologi. Kamo! Přísám, že mě to nechtělo equipnout pistolku. Já jsem přepínal mezi anarm a mezi machine gunou. A tu pistole mi to tam nedávalo. Ale máš, kámo, máš 2 killy za tenhle round, no. Tak aspoň, že ty, Lipo. Aspoň, že ty. Pěkně. Já jsi natancoval. To je čurák, vole. Dámy a pánové, děkuju mnoho, když se koukáte na tohleto videjko. Pokud se vám takovýhle videa líbí, tak určitě zajďte lajky, komenty, odběr, jsem to moc rád. Všechno důležité máte v popisku, jako můj merch, budu se si ho pořídíte. A taky tam máte samozřejmě hejkery. Zajděte krásně, zdar! S ostatníma týma se nebudu loučit, protože jsou svině.